Řekněte mi, že v tom nejsem sama. Jsem u Eurony 7. rokem, už jsem načala 7. rok a z retro a vyváží si vybavují jenom Paris, takže jsou to pro mě novinky, opravdu retro. Tak a pojďme je společně dneska ovonět. Jsem na to moc zvědavá. Naše aviváže obsahují kondicionér, tyhle všechny retro už jsou veganského složení. Intenzita lístečků je různá, to vám taky řeknu. Tak, Paris teda tu si pamatuji, takže jdeme vyzkoušet takovýhle krásný obal. Vybavuji si ve vzorníku a vyváží, jako voněla hodně byla taková žádaná. Je to taková svěží vůně, jo? Já vám i ukážu, jakou mají ty naše aviváže konzistenci takto. Krásně takovou hustou konzistenci. Stačí na pračku 18 ml, někdo dává 20, já teda se držím toho, co uvádí Euro na těch 18. Tak, ta má intenzitu lístečku, vlastně jeden jí chybí, takže 4. A objednací kód je 1270. Já vám takhle ještě ke každé tady vložím jakoby vonné složky. Jo, takže koukejte, čtěte. Další teda zkusím Secret of the Night. Tak, tuhletu. Ty aviváže já jsem si to nepoznačila. Já mám teda ceny C, mně vyšla jedna, tuším, 153 korun. Prostě vyjdou levněji než klasické aviváže, co jsou v nabídce, jo? Jsou prostě o něco levnější. Já vám to pak tady hodím, tu cenu. A tak tam mě hodně voní. Secret of the Night. Ta mě zavonila teda. Ta má intenzitu lístečků všech 5. Objednací kód 1273. Co jsem vám ještě taky chtěla říct, že vy si můžete objednat ty aviváže a využít garanci spokojenosti. Do 30 dnů můžete kteroukoliv z nich vrátit, když bude minimální spotřeba 20% z té lahve, tak vám Euro navrátí peníze a jelikož nemáme vzorečky nějak, takže jakoby buď objednat nebo podle vonných složek se rozhodnout, ale máme to už zjednodušené, to vrácení zboží. Vlastně najedete si do objednávky, rozkliknete si a dáte vrátit zboží a odklikáte si, které zboží z té objednávky chcete vrátit a Eurona vám vygeneruje kód, který potom pouze zabalíte do nějaké krabice a ten kód vlastně nalepíte na tu krabici a odnesete do PPL Parcel Shopu. Jo, tak to jednoduché už to je. Tak, další. Růž. Teda. Pro mě to jsou taky novinky. Tak ta je taková fakt. Hodně tam cítím nějaký květy. A je silná. Jsou takový intenzivní ty aviváže, opravdu. Jo, tak tam mě voní. Takže růž. Objednací kód 1272. Intenzita lístečků té parfemace jsou 4. Tak. Která bude favorit? After Rain, takovýhle obaly to má ty aviváže. Ne, tak tahle mi teda, ta mi bohužel nevoní, tam by mi něco vadilo, z toho by mě bolela hlava, ale vám může zavonět. Objednací kód 1271 a intenzita parfemace jsou 4 lístečky. A poslední Dark Blue,
12,69. A to podle volných složek jsem si říkala, že to bude asi můj favorit. A tam mě hodně něco... Tam mi voní. Ale pozor, není to stejná parfemace, jak třeba prací gel na barevné, tam je jiná. Ale toto mi voní. Ta je taková svěží. Až trochu do pánska, ale moc zajímavá. Ta má intenzitu lístečku 4 a objednací kód 12,69, jestli jsem ještě neříkala. Takže takhle Dark Blue. Tak jo, to je k retro a vyvážím, vybírejte. A ještě jsem si objednala novinku parfém na praní v parfemaci Black Pearl, protože mám i Aviváž vlastně v té parfemaci, ale jakoby to teda neříkám, Aviváž a parfém na praní se nemá kombinovat, jo? Buď zvolíte Aviváž, anebo ten parfém na praní. Ale už jsem se setkala u kolegyně, že zmiňují, že ten parfém na praní je opravdu intenzivní, intenzivnější prostě než ta Aviváž, ta parfemace, i když vyndáte ze sušičky. Jo? Já třeba se chystám ten parfém na praní používat na sportovní oblečení, do kterého vlastně nepřidávám při praní Aviváže, jo? Takže to chci vyzkoušet a prvně asi vyzkouším na ručnících. To vám tady pak dám taky příspěvek nějaký. Tak jo, takže neváhejte. Tahle limitovaná edice retro Aviváží je do vyprodání zásob pouze, takže u mě vede Dark Blue